Je mrazivé ráno a dneska se vydáváme na lyžařské závody do Petříkova. Zastavujeme u vrtulí v Ostružné a dolíváme nemrznoucí směs do ostřikovačů. Kolega pozoruje zimní scénéry pod Šerákem. Jesenická zima je nádherná, ale není radno ji podceňovat. Projíždíme přes obec Ostružnou a jak vidíte, do Petříkova to jsou 2 kilometry. Odbočujeme doleva, rovně pak můžete okusit sjezdovky na Ramzové. Na křižovatce je poutač na dnešní závod. Dokonce mistrovství Moravy a Slezska. Účastníci dnešního závodu již najíždí do ski areálu Petříkov. Petříkov je vesnice ležící v severní části Olomouckého kraje v okrese Jeseník. Je částí obce Ostružná a leží v údolí říčky Braná v nadmořské výšce 740 až 950 metrů. Znáte světová lyžařská střediska? Tak jedno takové máte před sebou. Ski areálu Petříkov se totiž říká Moravský Kitzbühel. V sevřeném údolí obklopeném lesy najdete na severních svazích v nadmořské výšce 780 metrů sjezdové tratě vybavené nejmodernějším zařízením na výrobu technického sněhu. Co říkáte? Není to nádhera? V pozadí můžeme pozorovat zajímavou sakrální památku – kapli svatého Vavřince z roku 1909. Později se zastavíme v penzionu u Orla. Je tam vyhlášená restaurace. Kdysi tu bývala také stanice horské služby. Dnes tu zbyl jen znak. Na informační tabuli se můžete seznámit s kompletní nabídkou okolí Ostružné, Petříkova a Ramzovského sedla. Šipka vám označuje, kde stojíte. Dnes máme opravdu štěstí na počasí. Zimní duha? Nádhera. Na vrchol sjezdovek vás vyvezou 2 vleky dlouhé 700 a 400 metrů. Při jízdě dolů pak můžete díky společnému odbavovacímu systému v okolních areálech vyzkoušet 5 tras, z nichž jedna má i homologaci pro FIS závody ve slalomu. Moderní 2 místné vleky vám zaručí lyžování bez front během celé sezóny. O víkendu můžete využít nabídky nočního lyžování pod umělým osvětlením. U vleku se nám to pomaličku kupí, ale není to žádný problém a za moment frčíte nahoru. Jelikož nemáme lyže, tak se pokusíme zdolat sjezdovku pěšky. Po okraji to dá rozum. Nebudeme přece ničit svah. Převýšení je tu značné. Tak zastavujeme a prodýcháváme. Konečně se dostáváme do prvního základního tábora. Už je tu spousta lyžařů. Rozhodli jsme se vystoupat na samotný vrchol svahu a sledovat rozjetý závod žatstva. Obdivujeme tyto mladé závodníky, jak se dokáží poprat s nástrahami tratě. Kde pak asi je nový Ondřej Bank anebo Ester Ledecká?
ale hlavní je, že mládež sportuje. Děkujeme rodičům, že je ke sportu vedete. My se pouštíme po druhé straně svahu zpět do osady Petříkov. V údolí se zvedá zimní opar, cítíme chlad a tak zrychlíme krok. V dáli na nás vykukují obří skály. Podívejte, co víc si můžete přát. Nádherné hory Jeseníky. V Petříkově se můžete maximálně vyřádit, je-libo lyže, sáně, anebo třeba boby. Podíváme se ještě na další vlek, kde je v létě bobová dráha. Takhle to zde vypadá v létě. Čemu dáváte přednost vy? Máte raději zimu nebo léto? Nezapomeneme také na běžkaře a zkontrolujeme, jaké jsou zde směry bílých stop. Můžete na Ramzovou a Šerák, nebo využít trasu na horskou chatu Paprsek, přesně tak jako tihle běžkaři. Něco malého bychom snědli.